Ahoj, ahoj všichni. Zdravím od studánky, od živé vody. A mám pro vás takový tip. Vás nepřekvapím. Voda je super, voda je zdravá. Všichni jsme z vody, ze 3/4 minimálně. Takže je dobré ji obnovovat, a to ideálně takovouhle skvělou, zdravou, osvěžující živou vodou. A mám pro vás takový tip, kdybyste se doma nudili, tak můžete vyrazit k nějaké nejbližší studánce, kterou máte rádi, o které víte, že v ní voda teče, což dneska už není samozřejmost v tomhle suchu. A můžete si vyzkoušet doma takovou hru, že třeba nějakému členovi domácnosti nebo kamarádovi zavážete oči šátkem, postavíte před něj několik sklenic, do jedné sklenice nalejete vodu ze studánky, do druhé třeba vodu z vodovodu, do třetí třeba koupenou vodu, nebo několik jejich druhů a podobně. A potom vlastně můžete pozorovat, jak bude chutnat tomu člověku, a on může říct třeba, jak mu chutnala ta první sklenička, jaké měla vlastnosti, může hádat, co to je za vodu, potom si o tom společně můžete popovídat, je to docela legrace, už jsem to vyzkoušel, tuhle hru několikrát, a moc mi to bavilo, takže můžete vyzkoušet doma. Tak na zdraví, pijme vodu.